teď. Nazdar lidi, vítám vás u videa. Jsem s Adamoxorem a dneska si zahrajeme hide and seek. Pozdrav do videa. No a potom budu mít já VIP. Že? Dobře. Tak. Tak pojď do areny 5 všichni. Jo, do areny 3 už tam je někdo. Já už tam jsem taky. Jo. Já tě ne... O Ježíši, já mám lagy. Hej. Všichni nemají skiny, my jsme hustí. My máme bratr, že? My máme rodinu. Počkej, Adame, já tady něco napíšu. Pozdravte do videa, bude to na YouTube. Pozdravte do videa. Ty taky natačíš? Prosím, Adam, koupí se VIP. Počkej, co si, já jsem knihovník. Já se tady skáču na spavnu. Jo, čau. Pojď někde, pojď se. Jo, schováme se. Tak jak mě zabije taky, já chci být s tebou. No zabij, no. Už jsem taky star. Tady. Já taky. Já vím, kde jsou všichni. Jo, zabil jsem někoho. Já vím. Já budu mít možná taky VIP, že? Puťa. Teď si někoho zabil. No. To je někdo schovaný jak gamer. Počkej. Jo, zabil jsem. Game over. Vidíš, že jsi někoho zabil. Vidíš? Už si tam ukázal, it's on. Jsem zabil. Puťa. Kde pak jste? Zdar. Ježiši, Lori, nesnáším ho. Ty radši nepozdravuj do videa. Za to, že jsi mě zabil. Jo, nebo vás. Ano. Adamoxorel, běž tam. Ne, nechoď tam, ty se tam zasekneš. Jak
zasekl minule, já jsem se tam zasekl. Tady. A do... dobré. Tam se zasekl, já jsem se tam minule zasekl a já jsem jenom viděl, jak se já jsem nenatáčel já jsem byl oskrynu, víš, co se tam stalo? Tam bylo úplně spousta lidí tam. Pojď. Já jsem někoho zabil. Nevím, někoho jsem zabil. Nevím, jak to nejde přečíst. Ale já mám teď lagy. Počkej. Já mám jenom hlínu. Dobře. Tak co? Do piče, já se to nestihl. Hej. Třeba potom, třeba o screenu, jo? O screenu. Třeba o screenu si zahrajem něco jiného. Ej, dej si. Ty jsi v té aréně? Já tě... Jo, chci ti něco napsat, dívej se, umíš tohle? Co to ten napsal? No, toho. Toho smajlíka. V chatu. Dobře, jestli to ještě půjde. Nejde. Počkej. Tak a tak. Počkej, zkusím. Jo, ty jsi to tam napsal. Hej. To se... Jo, já se jmenuji Daniel. Udělal? Dobře, ale za VIP. Bereš? Dobře. No, dáš to? Víš, jak máš na klávesnici to? Čárku a tečku. No počkej, já ti tady to napíšu na Steamu, jo? Počkej. Ty jsi to tam napsal. Máš to tam na Steamu. No promiňte lidi, že málo mluvíme na vás, my se taky bavíme, no. No to je. Dia, co jsi? Já jsem Dia, já se tady schovám do zlata, já se schovám do zlata. Já jsem se zasekl. To... Ne, někdo mě zabije. Haha, nechytíš. Protože můžu sprintovat, já sprintuju. Já ho můžu zabít. On mě se... Hej, nekončíme to? My už asi končíme, ne? Počkej. A co jsi? Tady jsi, já tě zabiju, zabij ho. Jo, zabil jsem ho.